Přátelé, vítám vás zpět ve Stellaris. Imranská svornost je v poměrně těžkém postavení. Máme svoje štěstí samozřejmě v určité míře, ale některé věci úplně nejdou tak, jak bychom si je představovali. Jako například fakt, že jsme obleženi sousedy, kteří vůči nám nejsou z většiny úplně přátelští, především Sevanté, proti kterým můžeme čekat další a další války. Na jihu potom vedle nás leží bruganská hierarchie, se kterou si taky nebudeme moc rozumět, ale zdá se, že minimálně pakt o neútočení s nimi uzavřeme, protože jsme společnými nepřáteli Sevantů. A upřímně řečeno, já nemám nic ani proti obchodnímu paktu. Sice tady náš vliv tím dost trpí, ale to zvládneme. No dobrá. Tak. Dnes nás čeká hlavně další expanze, jakmile to půjde, budování flotily a konec konců i troška osidlování. Pouštní světy sice neosídlíme my, ale budeme si moc brzy dovolit osidlovat. Vliv je problém. Ale zvládneme to. Tak Avariané nás taky nemají moc v lásce, ale budíš. Copak. Anomálie, už se zkoumá výborně. Ach, naše flotila se vrací, ne vrací, jede sem jasně. Protože my tady budeme chtít postavit brzy základnu. To je pravda. Tady rozhodně máme co dělat. No, my hlavně potřebujeme pak základnu mít tady, v systému REAC, takže musíme šetřit vliv. No, tohle je mise, která nás sice poměrně zajímá, ale máme na ní volnou vědeckou loď, zatím ne, ale budeme mít brzy. Copak? Geotermální energie, starobylé generátory nějaké zapomenuté civilizace, no proč ne? To se může konec konců hodit. Tak, ty už jedou, výborně. Nicméně, pojďme na to, kolonizační loď. Mitfelska, protože ty budou moct osídlit pouštní planety. A že tady máme jednu nádhernou. Tak co pak se stalo? Brugané uzavřeli mír. To je dobře. Pro nás. Teda obranný pakt už si nemůžeme dovolit. Bohužel. Asi nám s ním bude stačit pakt o neútočení zatím. No. Bude to muset stačit. Takže koukám, že máme pár nových kolonií, respektive minimálně na Rigelu je nová kolonie. Rigel to je nádherná planeta. Teda produktivní moc nebude, no, ale tohle budeme muset zvládnout. Postavíme alespoň pár měst, ono se to konec konců vyplatí. Tohle je nádhera. Tohle bude taky nádhera mimochodem. Ale to asi až časem, určitě. Tak, flotila už je na cestě. A máme vlastně tak akorát vlivu na to, aby jsme tady rychle postavili základnu a nepustili sem brugany. Tak, to by bylo perfektní. Počkat. Kimarská loď by asi neměla osidlovat tuhle planetu. Jo, kontinentální, výborně. Tak, a tady teda ještě osídíme pouštní planetu. Nádhera, jak to vypadá s jednotou? No, potřebujeme jí víc. No jednoduše, potřebujeme víc chrámů. Tak,
Ještě výzkum, určitě. No dobře. To jsou sondy, jasně. No musíme je zničit, nedá se nic dělat, bohužel. Neříkám, že to je dobře, ale... A zase jsme nesledovali mandát, tak příště. Solární plachetnice, vidíte? Loď jedoucí na solární vítr, to je spíš asi trošku jako přehnaný, ale nevadí. No. Tak, domů přátelé, a my potřebujeme nutně konstrukční loď, tuhle a sem. Proč ne? Ono to tu není vyzkoumaný. Tak rychle. To mě mělo napadnout samozřejmě. Nevadí, to je v pořádku stále, jakž takž. Tak, koho zvolili? Počkat, nová komunikace s kým? Riganská obchodní... Dobře. To bereme. Jo, Morezak zase vyhrál volby. No. A galaktický trh, výborně, to je pro nás velice dobře, to se bude hodit. Tak, nicméně, když jsme u galaktického trhu, tak to znamená, že bychom měli doplnit flotilu, pokud možno na maximum. Tak, Dobře. Centralizace kolonii je důležitá. Jak to vypadá v Biltronu? Aha, zdá se, že tady máme částečně hotovo. Tak, tohle pořád jako prioritně je vojenská stanice. Jejímž hlavním cílem je zajistit obranu. Tak. Na naší je velmi, velmi, velmi nebezpečné hranici. Co by pomohlo tady frakci? No to teď nezvládneme, bohužel. Tak, už tady zkoumají, výborně. On toho nebude za stolik. Náš vědec Kablox to zvládne. Copak za anomálii? Vyzkoumat určitě. Aha, měsíc plný vzácných minerálů, výborně. Životy korvet, to se mi jako poměrně líbí, popravdě, jdeme do toho. To se prostě bude hodit. A už zakládáme kolonii, bezvadné. Jak jsme na tom vlastně s flotilou? Ještě máme co stavět, určitě. Copak, Debrazax našel, aha. Něco, co rozprašuje vůni. A možná je to nějaké informační zařízení, to počká, teď nejdřív musíme ten systém prozkoumat. Pak můžeme řešit tyhle legrace a veselosti. Tak, na Biltronu se staví a jo. Tohle bude hezký. Tak, pole, co bude narušovat nepřátelské štíty. Tak, a logistická základna. Zapomnutá brána někde. A kde? To pak najdeme. Co si Morezak vyvinul? Oko pro talent, to je dobrý, proč ne? Tak, každopádně nám skončila recyklační kampaň. Tak, ale jo, obě, začneme jít znova. Tak. Výbor, copak? Na Akramiu, kde je Akramiu? Jasně, tam byla ta zvláštní továrna někde. Tahle. Nechali jsme tam někoho pracovat a on zmizel. No pošleme tam další lidi, ještě uvidíme, protože mě teda jako zajímá, co to bude dělat ve finále. A výborně, tady máme hotovo. Takže rychle. Sildeánský hvězdný národ, hele. No tak jsou to obchodníci, no.
nebudeme si s nima tolik rozumět, to je celkem jasná věc. Tak, co naše slavná flotila? Flotiluje. Copak? Hlavně se přijali jsme nového vědce. To je vlastně docela zajímavá záležitost z neznámé rasy. Hele, já tuším, co to je za rasu. Já jsem tyhle kluky už někde viděl. Ona si říká trošku jinak, než by člověk čekal. Ale už jsem tyhle kluky viděl někde. Hele, expertka na počítače a geniální. No tak jako já bych pro ní možná měl práci. Raxire, promiň. Doufám, že to není past, ale bereme ji. Zajímalo mě teda, odkud asi tak holka pochází. A helme se. Dobrý, Kotaxin má novou tradeku, jo. Hele, proč ne? Třeba až bude v důchodu, tak ho využijeme na něco podobného. Aha, Yondara nám ukázala hodně věcí. O fyzice, výborně. No to my jsme rádi. Tak. Jo ne, to byly jenom nové technologie zdarma. Hezký. Lidi, tohle se musí ocenit. Děvče je šikovné a... Hele, tak co s tím smradem? Krátké příběhy. Něco je zajímavější, něco ne. No nic, tak... Ale je to hezký, že rasa se snaží komunikovat čichem a pachem. Trošku jako v Červeném trpaslíkovi mezi náma. Tak, řekněte mi, jestli jak jsme na tom s budovami. Na ký můžeme stavět novou budovu? Já mám ohromnou chuť tam prostě postavit další chrám. Ale víte co? To mě sice hodně láká. Ale uděláme ještě jednu laboratoř. Chrámy postavíme na nových planetách, jakmile to půjde. Tak a na Fenhabasu postavíme industriální komplex. Tam teda populace rychle roste. To je krása. Jo, vy tady máte rozkoumáno, no tak pojďte dál. A my se snažíme zatím tady dostat hlavně sem, aby jsme se pak lépe bránili, že? Tak. To není úplně od věci. Ještě jedna loď a první flotila je víceméně na plném stavu, tak jak bychom si ji představovali. Což konec konců pro nás jako Imarany je dobře, protože vojensky prostě nejsme silná rasa v tuhle chvíli. A asi ještě nějakou chvíli nebudeme mezi námi. Snaha sice je, ale snaha není všechno. Tak, tohle je ten systém, kde se našel ten mezihvězdný parlament, co pak využijeme časem, možná, když to vyjde. Dobré vědět. Jasně, s tímhle už počítáme, že se bude pracovat, jakmile na Fenhabanis bude ta průmyslová čtvrť. No, prosím. Hele, kontakt. Komisariát Belmakosa Prima. Aha. Hele, s těma si budeme rozumět. Možná. Já bych byl velice rád, kdyby někdo pracoval i tady. Přesně tohle jsem potřeboval. Krása. Tak. Tím jsme trošku něco vyřešili. A můžeme se tady dovolit dokonce distribuovat jídlo, si myslím. Úplně v klidu. Tak, kde bydlej? Tady. Komisariát. No jo, ano. Relativně si budeme rozumět. Relativně.
Tak, tady stále platí náš obranný pakt, doufám. A je bychom ho skoro mohli uzavřít mezi námi. Skoro bych se tomu nebránil. Jenomže to bude stát kolik? Ty, jeden celý vliv, to jako teda ne zatím. Ne, buďme rádi za ten pakt o neútočení. Počkat, Sildáne se přidali do federace. Avarská dohoda, Sildáne a Avariané, no. To znamená Sildáne, Avariané, hezký. Jako my asi na diplomacii taky trošku pojedeme časem, ale... Nečekal jsem, že tak rychle. Že se nám tak rychle začnou tvořit federace. Ale tak jako, aspoň mi to můžeme přát. Kaberox, kde je Kaberox? To je guvernér Fenharbanis. No proč ne? Tomu se asi nemusíme bránit ani. Ono tady bude dost co čistit, takže... Cože? Jo, Bakata. Konfederace Bakatů, hele. S tím asi nebudeme tolik rozumět, ale budíš, taky to není úplně mimo. Tak, začneme tu planetu pomalu čistit. A kolonie na Arrakis je hotová. Nekvalitní minerály, jo. No což. Generátory se hodí všude. Tak, mohli bychom postavit dvě další stanice mimochodem. Lepší děla. Osobně si myslím, že u Arrakis by se jedna hodila. Tak. A možná bych dal jednu i sem. Kotviště bych tady udělal velké. To se nám může jedně hodit. Jasně. Víc, větší námořní kapacita, klinika, dobře, ta se může hodit konec konců. No, asi bude slunce patřit nám? V blízké budoucnosti, no, co se dá dělat? Anomálie chceme, samozřejmě. Jo, Jo, Fenhabanis, no jo. Můžeme pak nominovat planety, koukám, aby tam sídl galaktický trh, no. Hele, starobylý lékařský komplex. Těžko říct, kdo ho vystavil, ale hezké, zajímavé. Tady konec konců expandujeme, to je dobře. Tohle všechno je náš budoucí vesmír. Bylo by dobře, kdyby to bylo i tady teda, no, ale... Hele, království Yondarim. No, tak s váma si kuci nebudeme úplně extrémně rozumět. Nicméně, tady budeme moct začít pomaličku čistit, což mi přijde fajn. Možná dokonce je to důležitější než země tady se rozšířit rychle. Aspoň tady a tady. A pak dojet sem. Určitě. A vletě co ono, samozřejmě se může dostat i odsud konec konců. I když ne, bané. Tak, galaktický trh. No dobře. To jsme ve finále rádi. Slavná aliance, jo, tady na severu vznikla. Vidíte, kluci, my bychom taky s váma klidně šli do federace, ale ono to není tak jednoduchý. A tohle bylo pěkné. Tak, lepší štíty, fúzní generátor, no. Studená fúze, určitě, to chceme. Jondra nám to vyzkoumá, nebo není tam nic na počítače, to ona by zvládla líp tohle, výborně. A koukám, že na Fenhabanis máme 10 obyvatel. Což je velice fajn. Takže, co my chceme, no? Co tady úplně tak jako nemáme? Když tady je všechno. Pevnost, no. To by nám zvýšilo námořní kapacitu. Víte, že jo? Určitě. To je svět, co chceme opevnit. Ekumenopole. Hahaha. Cože, další lidi zmizeli v té továrně? Pasti?
Ale jak to používají, když si zvyknou, pasti už jsme odstranili, bude to dobrý. Takže, řekli jsme kotviště. A na Arrakis asi uděláme jako taky kotviště popravdě, protože flotilu prostě musíme zvětšovat. Tak. A tady chceme mít prvotní, úplně prioritně novou základnu. Jo, genová klinika. Pardon. Víc technologií potřebujeme každopádně. No dobře, přátelé, uvidíme se příště, zatím nashledanou a s Bohem.